Tereza a Michala se domluvili a dojeli v podstatě do cíle úplně stejně. Tereza byla o 0,1 vteřiny rychlejší, obě z gymnázia Vimperk, takže vítězky mladších dorostenců v kategorii 5 km. Gratulujeme vám. Děkuju moc. Taky děkuju, ale my jsme se prostě na tom nedomluvili. My jsme si to neplánovali, že dojedeme stejně, to prostě ne. Jeli jste skvěle, je vidět, že gymnázium Vimperk, že se tam hodně sportuje asi, že jo? No, tak my jsme v oddílu v Vimperském, takže sportujeme teoreticky každý den. Jaký doplňkový sporty provozujete? Já ještě dělám zimní i letní biatlon a máme, jak jsme v tom ski klubu Šumava, tak prostě přes léto běháme a jezdíme na lyžích kolečkových a úplně všechno prostě plavem. Terezovi taky? Já jsem cyklistka, nejsem běžkařka, specializuji se na cyklistiku, takže celý léto věnuju cyklistice. Takže velká gratulace a hezký den.